Ideální podmínky panují v areálu Jiřího Rašky, které už po páté rozveselily raškohrádky. Sněhové podmínky jsou absolutně ideální teď, protože a ještě k všemu teplo, což je úplně dobrá kombinace. Není úplně teplo, že by nám to tálo, ale třeba loni jsme opravdu byli bez sněhu a jenom tady na sjezdovce byl sníh, ale letos je to úplně úžasné. Sněhové podmínky potěšily především děti. Pro ty byl i tento rok připraven závod ve slalomu a oblíbeném skoku na připraveném sněhovém můstku. Zkusila jsem si skok přes můstek a skočila jsem 2,5 metru. Na vedlejším doskočišti nechyběl šestiboj Lvíčka Fityho, který pro děti přichystali pracovnice Centra volného času Astra. Tady děti postupně plnili 6 disciplín. Děti na začátku dostanou kartičku, projdou všechny disciplíny, když je úspěšně splní, což splní, dostanou značku a na konci si tak za svou kartičku můžou vybrat malý dáreček. I přesto, že je program určen především dětem, nezapomínají organizátoři ani na dospělé. Ti odvážnější mohli změřit své síly v tradičním extrémním šplhu do skokanského můstku, takzvaném velevýdrapu. I přes náročnost se vždy najdou nadšenci, kteří bojují o flašu slivovice. Je to super, sice překvapko, protože jsme se vůbec nevěděli, že se teda budeme účastnit, ale je to zabíračka, víc na ruce jak na nohy. Nejhorší je vlastně celý ten kopec, no, jak říká tady, radši. Nejen letošní počasí, ale také hojná účast návštěvníků organizátory potěšila. Další ročník raškohrátek proběhne v areálu Jiřího Rašky zase v únoru 2018.